Takže zdravím všechny, kdo sem přišli, po případě na záznamu, protože to nahrávám a pak to hodím teda ještě na YouTubeko a dneska budeme tady teda plotounit s Cezarem. Čus! Nazdar, No budeme nějak, já nevím, abych nějak projížděl tak nějak jakoby garáž, co nás napadne a... já jsem si chtěl dneska odjet 15, tak ani z vysoka seru. Že se s tím prostě nedaří, takže já si vezmu tohle. A pak uvidíme, co nám půjde, no. Přesně tak, hlavně co nám to bude házet za losy k nám. Hlavně potřebuji vyhrávat. To je na tom to nejdůležitější. Ježiši, Fire Arc. Oh, střetnutí, Gaburger. Proč Jo, ne? jedna artinka. No, tak tím pádem je to jasný, když si vyhráme tady tu pravou, to pole, tak OP, OP, jenže já tady nemám optiku, což je shit. Jeden, někdo mi píše. Tak co, kolik na nás kouká lidí? Minus 3? Vidíš, už mi tady někdo. Tak, jedeme doprava teda? Chtěl by si to čistit tady tu sračku. To bylo bojem, bojem. A taky, Já ale když teda se vyčistí. pravidelně jezdím skoro po každý na kopec, pokud nemám terečko. No jasně, že tohle je střetnutí a nepůjdu na ten kopec, protože to je prostě, že jo, úplně největší zájem o ten kopec. Vidíš, že tady mám tu optiku. Nasvítím to, co budu potřebovat. Nic, já to tady zkusím prostě rašnout a zkusím to tady. Oh. 140. Dobrý den. A nesvítil jsem, tak já ještě počkám, nebo tam ještě není Počkej si, trolo. počkej. Nějak dostal IKáčko od tý zamrzený. Dneska už jedna artinka byla stačilo. 54 na model, Majku, trhej. Nevidím. Jak to, že ho nevidím? Kdy? Já mu vždycky vidím Maj... jenom kousek. Kopeček tam je. Trhej, trhej. Neviděl jsem ho. Víš, jak se najít pak tady do toho kopečku nahoru. No ale ještě počkám, ještě. Jo, počkej. Bože. Prostě vždycky začíná se dát na toho středu. Ale těžce. Na srpičku 34. A model nám sjel. Jau! Co to Aha, bylo? to nebylo pro mě mířený. Prototyp z kolejí střílel na to MCDC. A schytal jsem to já, že jo? Tak Hele, aspoň, že prototyp je na kolejích, jo? Já jsem hele, vedle oni tebou. tady byli sami. Najít někam přes tohleto a budeš je kosit přes údolí, jo? Jo, už jedu. A tam pojedu s tebou. No tam dostává nákup, ty vole. Píče, co tam je, ale... Nevím, a něco za 5 kg, to tam může být i S8, ty vole. Vaše z 5 kg. 8. Opatrně, no, jako tady asi dostaneme čučíka, ty vole, jako. Vole, ten Koenigsegg je dostá. Hele, já tady pojedu a koukej přede mě, jo. Jo. Zvedaj, co tam je, ty vole. A ty vole. Čtyřka. Asi mě spotne ta 50 tisíc, tak. Když bych vyjel zase nahoru. Ty vole, zase ale najednou cenu, co kdybychom se na tu 54. Je srpno, tak Mikey. Doměřuju. Jako jenom jo. Jenom 306 je tu.
jesenma svítí. Proč ji nevidím? Já ji vidím jenom, ale jenom věž, to je na píčku. Objekt 140 do boku, dink. Děkuju, přijďte zas. Taky jsem na teď si ulebila. Ta jesednička ta není dobrá, no. Jako co chceš ty kreténe, ty vole? Jako... Kliker zamrdaný, klik je kopec, ne ty vole? Klik vole. Jo. Ty kliknu takovou... Jasný. Ty vole, ona jede. Nevidím ani jednoho, což je? To je přede mnou kopeček, víš? Nebo mě nespotnu na 191 metrů. Ty vole, to tady nějak teda předělali úplně, vole, že já tam nic nevidím, jo? Ne, ta prochodovka je jiná než... Ta Fire Arc je jiný, než to... Než... prochodovka. Já ale... nesvítím, jo. Ale jako toho modela by to chtělo asi zničit. Já vím. Primárně. Pak tu 140 nějak. Ale když ji uvidím, tak ji napálím, že jo. Je sedma je furt jakoby pod něčím. Pod horizontem, já vím. Pojď věď, no. Přesně tohoto potřebuji, aby si udělal. To je hajzel. Polx. A já 43 zápek a toho budu muset dostat, no. Do pičí! Deprese chyběla. Úplně k hovnu jsem schytal tu ránu. Ale za bohešem ty vole, já jdu zničit tu 54 tady. Tady ještě kempí 140, jo? Poušit. No jo, to se ještě zůstá přijde. Jako jsou IS 7, takhle otočí dělo a penetruje. Dobrý. Poušit. Pěkně. Tak piči to dláva. No já jsem mrtvej syně, že jo, ale... To je Artino, ty vole. A osa u hečku, ty vole. On se prostě na mě vyjel. Nikdo ho nemůže, vole. Tohle ale bullshit prostě. Ty to nemyslíte vážně tohle, ty vole. Hurá. Jasně. Proč ne? Kaž a ten dokrát má venko přes 5 kilo, dobrý. Tam ten měl přes 200, tady ten přes 5 kilo. To je prostě dement lakersky. A já jsem vystřelil tu T-34, jo? A ten náboj nedolít, protože jsem prej chcípnul. Další kokot v černý listině, why not? Ach jo. Totálně neschopný tým, neschopný. Já je tady chtěl takovou dobu a nikdo nezakázal zabít jesenu. A tady ta malá pička si mě prostě kliknula 13. A oni to nevyhrajou, nebo já nevím, co tam dělají, jako. Co se děje, proč nekepuju? Já tam nejsem. Jsou dementi červený prostě všichni. O, zamrdanci. Bože. Tohle to je neuvěřitelné. Dobrý, tak jo. Počkej, to si klikne tady. Takové piče červená. A to už mám pryč, to už mám taky pryč. Tak dávej, co chceš ty. Koukám. Když už jsem tvůj velevážený host. Ale to je takový, jakože... Tady stejně moc lidí není, tak... Když už hraju, tak
bych toto. Co tohle? Sice to bude nechutný, ale... Ale co k tomu? Aha. Takže skvělej to nemám. Jsi nějakou... Sedmičku. No, přemýšlím, no. To si tady něco udělám. To se musí koncept, ale... Jo, to jsi mohl. Já teď nemám žárovku, takže to bude pecka. Jsi velký jak moje věž, ty vole. Velký jak tvoje kopulka. Položit, ty vole, uřízat můj poklad, dá to na tebe, ty vole, to bylo napředek, tak ti budeš všechno cinkat, ty jo. Takový space armor, ty vole. Možná to dvě Mark of Excellence, jo. No jo, tak víš, já neumím spotit, já umím střílet jenom. Tak ta 12 tunka jako není moc na spocení, to je pomalý jako prase, je, než se dostane. Líný. To než se dostane do pozice, žádná. Ty vole, to nemůže. To je 37, jo, to je rychlý jako prase, ale ta 12 tunka má prostě ten zásobník, tak musíš využít spíš ten damage, ten zásobník, ty vole, než... Já zkusím ten střed tady, jo, a... No. Vole, opatrně, to 37 bude prostě svině. Tak počkej, já tam pojedu jenom tehdy, když tam pojede něco, vole, jako decentního, takže to je velká piča, no. A hlavně mi taky přijde, tyjo, že furt svítím. Mě když to vždycky někde jebe. A na polovině těch tanků, co jsme vyhráli, mám žárovku, že ne, to je ne. Tak nějaký spotíče? Všechno za horizontem, ty vole. Netrefilo. Tohle to je 37, to si pak o to říká, ty vole. Ale jede zajímavě teda. Ty pičo, vole. Jenom prostě. Takže tam nechce, no už je tady centiák. Jo a ta elevace a deprese, ty král. Já, no a je to ono, já svítím, jestli prostě spotne tygr jednička, chápeš to? No spíš ta 12, no to sněla buchu. Nebo já prostě nevím, jestli svítím nebo nesvítím. Překvapuje, když tam máš ruku. No jasně, no ale že to je prostě na hovno. Proto já 12 tunků, když budu hrát, tak tam dám tu ženskou posádku. Nazdá. Ženskou posádku, hezky si to dožral. No tak, když mi tady už jede, že jo. Načnutý, ty jo, že jo. Jo jo. Proč to nedožrat, tyhle zbytky se nenechávají. Ne vůbec. Střílet nebudu. Prostě čekat, no. Musím čekat na svý šanci, abych potom někde vyjel a vyprázdnil si klip. Já si přebiju. Tohle to je na hovno, jako ten aktik. Drží sice dobře, ale... Na jak dlouho. Aha. Trošku lak. Nikdo mi nepomůže? Ano, 34 jednička. Kdo mi tady zase poukuje? Hej kámo, ta 69 je úplně marná. Ach jo. Je to JTčko, je úplně neuvěřitelný frajer, ty vole. No ale to jsem tady prošvih, ty vole, koukám na to, ty vole. Neprobil. Neprobil. Jede na mě Pershing, že jo? Jede si pro mě, jo. Jede si pro mě Pershing, jo. Já ti nepomůžu, já jsem pojít kde jsem. Já jsem dole. Já mu neujedu, chápeš to? Já mu neujedu. A on se prostě pro mě dojede a neschytá ani jednu ránu, ani jednu ránu. Stojí si tam jak hrdina. Ty vole, to je prostě ne, ty jo. Strašná ta 12 tu. Já tady chci akorát dodělat tu žárovku, já už mám tu 1375, ale chci tady dodělat tu žárovku a... A tak.
To je prasa. Nej blbej. Ty vole, já odsinknu. A tak seš blbej. Jo! Ty pičo. Takovej pojebaný snapshot úplně. Kámo, teď je úplně nejvíc výkonný ta 50. Říkáš, že měl jeden náboj, vole. Taky si říkám, jako... Co dělá, to je piče. S zásobníkem vyjet, vystřelit, zajet. To why not, no. No děkuju za kill. Tak, pane 12, no. Kde pak jste? Mám celých 278, kde máš? Já jsem tady prostě ve třech zabili celý jejich, ty vole, tady tu jejich invazi, ty, těch červenáků, ty král. My na druhé straně, vole, ve 10 lidech to nebyli schopni porovat, no, ty vole, bych si urval koule. Ale udělal to dobře s tím Pershingem, než si pro mě dojel. Tak to sice udělal dobře, ale pak tam byl jako totální. No to jo, to měl jet těm našem na prdel tamhle, že, abych jel aspoň. Okej, to je 34, ty pičo, to bude, když si to trafím. O. Škoda, to už se nedá na mágu, potřeba bych 200 damage. Máš nějaký numero? 3000, chci. Já bych to mohl stíhnout. Tak se na mě zastavovat. No tak teď už je to prdele. To mu dalo takovou bombu, ty vole. Za 34? 510, jo. Těžko. Ty počkej 510, no ty vole. Že byl penetrál hečkem, ty vole. No. Ty vole, 50 stovko. Ještě, pičo. Dink, pojď. No, výborně. Nebo to už nezabil, ty vole. Kdyby to 29. No, to je na hovno. Dej si se dal něco na slepáka, což by bylo hezký. Ale o tom těžce pochybu, protože ty vole, tady jsem, cože, ale tady jsem dal nějakou misi. Ještě hnus, to je hnus velebnosti tohle. Pecka, takže druhá bitva je jako úplně luxus. Tady mám ze sedmičku vůbec. O, mohu bych dát tohle. Kolik jsem dal damáku teda? No, tě 2,8. No. A je decentní. Máš berlínskou verzi? Jo. Ty jsi to koupil, jo? Jo. A koupil jsi všechny tři? Ne, zase ne. Jenom tohle, jo? Jo. Já si to protože si myslím, jedno. Že na svém týru je tohle co lepší než IE6 na svém týru. Tak rozhodně jako to všechny týry. Já jsem to chtěl, protože jsem chtěl mít celou řadu IE6, že bo ty vole, ten matchmaker. To on. To úplně genit. Ale, no je jedno. Ježiši, střetnutí. No je jedno, a ježiši. What the fuck, je ta basa, co se stalo, serp nám ji ukrát. Kurva mať. Do pier dole. Ty vole, mám prádlo na baku, ne? Bych ho měl ještě sundat. Seru na něj. Jdeme ještě, vemem to asi hned tady doprava a zkusíme se tam potkat s těma jejich heavinama. Taky bych. Jako takhle, já jsem přemýšlel, jaký tu jakou sračku si koupím, že jo. Rudyho jsem chtěl, ale pak jsem si uvědomil, že mám 10 mil... Hele, to je 29 se 76. To je vtipný, no. Čeká vyžička, já z toho kuká kupara. To je brutálně vtipný. A, tak to pojím myšlenku, říkám, takže jako ten padá Rudy, protože prostě, že jo, mám miliardu medek, že jo. Pak, že jo, je z dvojka, moc hezký, ale mám IS 6, když už jít dělá posádku. No, přesně tak. A říkám, to prdele, co teď, jako? No, tak jsem si koupil toho kometa, neprohloutil jsem. Opět jako svině.
Jako mě akorát jediný, co u tohohle je takový... Prostě fakt mě přijde, že mě úplně všechno penetruje, málo co cinkneš. Tak tohle normální jesko taky necinká. Pojedeme na hulváta. Ooo, moc velký hulvát. Kolik? On mě zablokuje věž. To si děláš, prdel. Tak jako, C29 už se tady nechce přistřelovat. Tak. Helcinka? The fuck? Ach jo, tak se ty vole. Zbytečně jsem dostal. Opravdu. Tady se zhodou střílej. To je předek k tomu kůlu. Bullshit. Asi mi líbí, jak otočí to dělo, když celý a se penetruje, no. To je právě věc, která tenhle ten tak absolutně nevíme. Dobře se zablokoval, pane Pugre. Ale pojď, jdeme na toho henčláka. Jeď první, ale. No, jedu, nebude. Ty vole! Co se to děje? Třetí den prostě mě všechno bere, úplně všechno, já nemůžu nic dělat. Tady toho je strašně moc, jo. Já zůstávám tady nahoře. Ok. Čo, nějaký lažíky? A mě řidiče v hajzlu, ty vole, ach jo. Někdo ztratil hlavu. Já si tady pro tu ránu jedu. Jedu, tak co držko. Tady bude? Já jen tady dozo. KV dvojka, oh. Bastard. Tak to se mě možná vracet spíš k tobě. Jeď mi tam do té rány. Jasně, jezdí mi do té rány. A už se tady škrábu nahoru, jo? Jo. Jenom to tam drž. Už tak nech zabít toho debila nějakýho. Pouz. No dobro, jasně, já jsem chtěl vedle děla, ale to je i taky to marný. Já jsem dignul. Má jiný dělo, ale... Jo, má to. Je nestíhnu nabít to. No já nestíhám určitě. Ale... C9 OP. Proč si myslíš, že T29 není OP na svým týru, jak je totální kretem? To je jedna z mála sedmičkových heavy, která dokáže udělat to, že to je. Jo, to prostě, to souhlasím. Asi nebyl hečko na to Hellcata, ale si ho uvidím, tak ho plesku za úplně neuvěřitelnou barvu. Už asi nestínu, ale to je, jako je to pomalý, to je jedna věc, ale mám teprve druhý skill na nějakých 60%, ale ten tank mě baví. Možná po té době to budu mít třetí Marko, tak mám to. Já už nejdu, nebo honit ty vole s nějakým HTP. Ty to pak seš ty svým nemá. Ty vole, render mi chybí. Já ho nevidím, takže... Oh, ne. Ty vole, Tyzo, já viděl. Kousíček, jsem chtěl vystřelit. No, hečko. Nebyla moc povedená bitva teda. O, asi nestěžu. Škoda, že se tam cinknul jednu tu ránu. Nedostal jsem ty vole, třetí Marko Fictions. Špatný. Eva, cože? To vylezlo jenom o 0,10, jo? What the fuck? Pol. Ale, mně se to líbí docela. Ty na to. Ale jo, tak jako mě to nevadí, ale...
No jako mně se líbí, že vyhráváme, víš? A nejsou Artiny. Jsou bitvy, kdy... Nechápu prostě některý damage. Skurvenej, vole. Zamrdanej, vole, Heroes E25, nebych to účast zabanoval, vole. Tyva, není Artina, ty vole, já mám takovou chutěc úplně doleva, ty vole. Hrá to tam na Hoedown. No to je ono. Ty si můžeš stopnout, že jsem do toho města, že jo, potom. Když jako nahoře tam pro tebe nebude místo. To dělo nemám úplně přesně jako na sniperní. Jo vole, když můžeš sniperovat si jezdit teda s KV2, proč ne s tím? 122, to už je taky skoro houpnice. Tak kam teda? Tak jestli to taky město, jestli se tam nechce nebo tě doplnutit. No jedu, zkusím to město. Když uvidíš, že to tam bude padat, a tak nesnaž se to nějak držet, si to plně doprdá přijít na bázi. No, tady to si já to můžeme krásně pondat. Já často. A máš ruský stroj, že by se měl. Ani krok zpět. Máme tady dvě T-34 z RTS, ty vole. Ty by mě mohli pokrejt. Jako T-34 na public není špatná, ale v takovém matchmakingu je totálně k hovnu, protože ta alfa je sice hezká, ale není dostatečně velká a před ní strašně dlouho. Tom ta IS-6 je prostě v takovém matchmakingu IS-6, ty vole, to je nic lepšího. Děláš prdel, ne? Ale teď 3485 se rozjede, ale za jízdy mi dá dělo. To ty vole, teď mi dá řidiče Golden, jo. No. Fuck, vole. O, je to prostě malacka, jo. Kdyby si ji nechal vytáhnout. No nikam se nehrnu teda. No ale tak jako tady evidentně prostě máme nadvládu nad tím kopce. Oh shit. Jde jenom o to, že to budeme muset spolknout, že jo. Zrovna tady nemáme Panterova. A z druhé strany chytám to. To je debil, vole. Ty pičo, tam je někde ta R25 dole v těch hovnech. Nevím, on to dvakrát nelidí teda. Ty velká vědvojka tady přijela, udělala pejc, ty vole. To byl ten Churchill, nevíš? Začínají tady mít docela převahu. Vedle blbečku, to bude. Tyme, nechci si tady vypředkovat, co je tvojí kdy bude. Tak se smíte. Shit. A hotovo. Nebude. Asi ne. To mě stahovat dřív, no. To se neprostřel to auto. A do prdela. Hotovo. Teď mě trefí se 12. Je
jo. Jak mě jsou kávě tu? Ty vole, ne. A trefil tu kávě tu. Je tady moc, prostě. Čácím kam, vole. A tak oni jim tam všichni najížděli do... Já nechápu, když oni měli převahu, proč naši se proti do nich vědou, víš co, to je... Vole, zase svítím, tady někde musí být to zamrzená E25. Zase svítím, ty vole. Jdi do prdele. Mě trefí, tady se mám bubnou, že tak potkává. Víš, že už to sem letělo, vole. Mě poser, ty vole, kde je kempí ta píča, vole. To je nějaká OP pozice, ty vole, se 25, vole. Malý křoví, ty vole, tři listy na tom plesní. Jo, jo, přesně tak. Taková blbost, prostě. Ale koukám, že vy na to, kolik vás tam tak jelo na tu stranu, tak to byl jaký žádný úspěch. Tak tady nám co tady nějak cíplo. Panther nebo nějaký TDčko, že jo? Nás tady moc nebylo. Tady zazvali dva tanky. Šesky. No za to. A byl si problém ta E25, no. Ta jim spot, ta je prostě průser. Já mám nějaký 16 damáž, ty budeš... Prostě je problém neviditelná isuna, no. Co chceš? To budeme muset s tou 34 tady zakempit za tím pahorkem prostě. Tak klikač není, tak... Tak piči, 25 to je svinstvo. Ten centiak má nezřitelný štěstí, dvakrát jsem necentnul, vole ty to není. No, to je 34 totální dement. To nechal prostě rozebrat, no. Je prdeli, vole. Jak měl plný hápka, ty jo? No, E25 i suna, vole, to chceš jako. Dement prostě z tým úplně nejdebilnější pozici. 310, ty vole. Ten měl být mrtvej, že jo? No, to je ano. No, mám hodně HPček, ale... Tadle, debila. Ty vole, tobě padají roli. Tadle. Jo, já jsem vlastně blbej, ty vole. Jaký roli, ty. 120 alfa, no. No, ale já měl hlavně zabudovaný, jak jsi říkal, jsou 36, to musíme udržet, tak jakože máš 36, ne? Úplně tyhle výmaz mozku, tyhle jsem měl. Nevidíš, nevidíš, nevidíš. No to je takovej loker, ty vole! Zasraná píča červená. Ty vole, on mi... Ty vole. Já ho dvakrát synknu, pak ho minuty, vole, a ta píča mě zapálí, vole. O, oh, Markov Excellence, hurá. Jo, byla ti osudnou. Zmrcký je, vole, E25, vole, no. No na to, že jsem chcípnul, ty vole, tak brzo, ty vole, tak 16 tam máš docela. Já jim neudělal vůbec nic, vole, jako to, sračka, že jo. No, hele, takže frajer, jo, má tanky. E25, T54 Lightweight, Borsig, LTTBčko, devítková wafle, MT25, Waffen Trager. Takže prostě jako goldy, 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 vole a jeden. Jo, jo. Ukneme se na týmovky. Ani jednu tu historická, ani jedna. Dám si tohle. Jedno celá, taky ne, šarvátky, taky ne. Mhm. To úplně, takže všechno to odezděl na publiku, ok. Zajímavý konvert. Já fakt vyhrál, ty vole, je to zmrt, vole. Prostě E25 pochcaná, vole, někde seděla ve křoví, no.
To chceš, vole. Souhlasím, souhlasím. Dáme jedno šikmoukýho. To vypadá dobře. Já musím to najít, kde to je. Tady. Hajzlové, ty vole. Ježiš, to teda ček. Ty vole, teď kdybych je zaplou, vole, 15. Ty krásy. Ty vole, zase střetnutí, jo. Myslím, že mám prostě chpytel, ty vole. No ale já to střetnutí jdu asi bránit, nebo já nevím, ty vole, protože většinou, jakmile se vyseru na to bránit to střetnutí, tak tady na té mapě vždycky prohrou, protože se na to vyserou. No ale koukně se mi tam máme jenom na té straně TDčka, takže asi tam pojedu taky, jako. Oni mají prostě aspoň, že IS-8 E7-5, že, který to tam pojedu, asi si myslím, že určitě. No, zkusím to taky. A řekl jenom jednu, Markov Excellence, jo. No, já s tím taky moc nehrám, nebo takhle, já nehrám vůbec. Jako, ne, že bych s tím moc hrál, ale ten tank mě prostě baví, víš, jakože když nemám náladu to, tak jako tady ten tank... Tyhle jsem pek, kde ten říkám, že nemáme heavy, no máme mouse, že ne. Počkej, to asi do toho města nepojedu, ne? Když tak pak sedu, to oni nestěno kepnou tak rychle. Ne, pojedeme si vyhrát ten hill, vole. Tak oni nemají jako na hill nic, že jo. Ale vůbec jako, ty tři. Mají ty metka, že jo, ale jako by jinak. Ty vole. Zajízi. Bullshit. Já jde brzy za strany, kolko to je 50 MP. Bollocks. Aha, teď jsem úplně... Tu pičo prase. A hítem jako do boku, jo. Ty vole, hítem, hele, taky ti přišlo, taky ti přijde, že hity jedou tu? Do boku. Uh-huh. Fakt jako přes pás hnutí. To bylo tak tady asi Golda, ne? Ty vole, připravím jako druhý. No, asi určitě. Dobrý den. Dingnul mě. Jo. Trošku laký sek. A já dal jsem krpka. Ale už tam mám připravený. Jaj, piča. Už tam mám Goldíka připravenýho. No to jsem nepotřeboval Golda, ale... 13. Vystřel, no. Pojď. Ale neprošlo to tou mezírku. Jako, teď střílím úplně zbytečně Goldy, ale... Kdo to může tušit, že se začnou točit jako kokouši. A no, čumí jsem to prase, ne. Musím to, ne, nezkusím. Side scrap. Ty vole, kam to letěl, pěkný roll. Už je jo, taky si říkám. 554, mňam, mňam, skoro maximálka, ale. Eštička. Uvidím eštička. Ukvapil se, ukvapil. Ale já to nestínu stáhnout. A krtka. Tak ještě jednu a připravím si APčko už. Ty. Bullshit. No, ale nechám tam už APčku, už na to se... APčko dostupá. Pěčka, ty vole. Jako, kam? Kam prosím? E4 neproběl do kupulky, jo. To ta čtyřka stří hečka, jo. Bullshit. 268 na levo. A my si musí rozebrat tam. Dobro, to beru, tam na pohodu.
No ale že bych si třeba stačil jako vystřelit? Čá. Neprobil! Jsem mu asi sundal jenom pásy, dobu. Tak. Pokračujem dále. A prasátko furt šumí, tak to ne, já to nechci. Takže přibím zase na goldíka. Bollocks. Lakla piča. Tam jsem ho neprobil, jo. No ty vole, minimálně. Jo. No, a tím šele golem. Bollocks. Dva cíky. Je tam ještě VTčko, jo. Nabím Hčko. Už nevidím 50. Aha, VTčko je dead. Měl jsem 59, tak jo. 2,5 tisíce, hovno. Já mám taky 2,5 tisíce. Ale nesklamalo to takhle, nesklamalo to. No, ty jsou OP, vole, jak mám zrovna nevěděli, co se děje, vole. Jako, ať si tam píše, co chce, ty vole, já ho tam nebudu přece cinkat, ty vole. Jestli tak. A oh, jenom minus 3, to je dobrý. Nebylo to špatné. 6,5, protože jsem cinkuje 4. A teď si dám svýho miláčka. Ježíši Maria, pane bože. Si děláš prdel, ty vole. Ty vole, OP jako svině. Tohle to jo. Úplně tady nejvíc. Tady to buffnul, jo. Ale okej, okay, nebudu hnusnej na tebe. A jak jsem ti říkal, že jo, prostě Pershing pro mě, ty vole, úplně super tank, ty vole. Devítkovej pattern, tyma, naprosto luxus. A pak přišel a s tím maximálně spokojený. Já nevím, ale mě linie na E50M-ku úplně nejvíc, ty vole, jsem z toho honil. No vidím, že jo, jako E50-ku mám v garáži připravenou. E50-ka je nejlepší devítky metkové hře. Je to na public je to nejvíc variabilní tam. No to jo, asi to určitě. Ten pattern hraje na méně věcí, jako. Má dobrý DPMko, ne že ne, ale... No to jo, a to dělo je taky dobrý. Jako nabím s nabíjákem bez ventilačky, nabím 7,85, což je krása. A ten taky nádherný. A s e-padinou, že jo, tam vozím COVID, to demence, ale vozím tam ventilaci, nevím proč, ale vozím jí. I tady na 10 vozím ventilaci, nabím úplně stejně 8,10 na 9 a 8,10 na 10, což je blbost. Oh. Já tady vozím Coca-Colu s hasičem. Jako, ještě vozil, jsem nezahořel. A s Petnem, jakoby s tím jsem zahořel snad jenom jednou. Debítkovi. Je to živý ten tank. A nabíjím 6,96. Což si myslím, že je dobrý. To je nějaký holoský šílo, nebo? Jako on mě fakt spotnul, jo. Ach jo. A tady ty artinky ještě. Já si zatím tady teda au. Ta vezota nás tam bude dobře strávit. A to ručko bude dobře. Ale 660. First blood. Pohodička. To nevím, na desítku je rozhodně kupu a nebudu. To samý to desítku je hračka tu, to metko. To vole, to bych se radši uříct ptáka, ty než bych kupil sračku. Fakt, já nevím, jako taky ní. Petr, jo, to má hity, to jako to je OP. Ne, to má hity, jak je to OP. Tady dělám to v HDčku. Prosím? Tady dělám to v HDčku. Já nevím vůbec, jako už. No, má jenom ikonu, že jo. Co je, a já mám jiný ty, takže. Děkuju. Hala. Já ho cinknul do boku. Ty vole, viděli jste to všichni? Ty vole. Sorry.
Já jako nechci cinka do boku. A pojď na ten hill asi. Co to je za heaviny do prdele? Majku. No? Na tom kopci, co to je za heavinu? To je Conqueror. Fuj, už jsem tím centru. Je, hele, my tady máme kamaráda. A dalšího kamaráda. Shit. Já ho minu. Já ho zapálím? To chceš. Ale tři klikači moji. Nechte mě bejt. Já mi do toho na jeden, ty vole. Volám 40 mě myslela. Neprobil zase, jo. Nesvítím, frére, nesvítím. Neprobil po druhý M103, já musím dát jenom pás bez damage. Ty kráso. No ještě, že to je zdokumentovaný tohle. No tohle to je taková píčovina, ale hlavně, že oni mi dávají hitama, ty vole, moje přes pásy, myslím, dá pás hitem a dá mi damage. Co to je za píčovinu? Nemyslím, že zrovna v této bitvě, že jo, ale předtím, ty vole, všechno to zdokumentovaný, všechno. Pošlu to, ty vole, VGčku. To je do prdele. Já vím. A jsem řekl, a to bylo, vole. A vyřešená. Je to vyřešený, Majku. Jo, přesně. Já tady nechcípnu, nebo co? Ale já jedu prostě jolo na ten hill, vole. Já tě... Kolik máš HP? Kul? Že bych tě pokry... Tam jde ta 40. Já ještě budu chvilku dělat sniper. Jo, teď já poněk, když na mě vědu, tak já jenom tady popojedu kusíček dolů a úplně nechutně si vyndám, že? Hlavně nevyndavě nic jinýho. Tak to bych cípl hned, ty vole. Nic jo, oni se vracejí. Jako vracečka jo, tak jdem, ty vole, když se budem vracet, tak vracet. A Conqueror Asaru. Když se jde vyklepnout tu 34. O, 103. O, Arka. Vyžírka, ano, vyžírka, jsem vyžírka, já jim jedu na prdeli. Oh. Aha, já jsem cíknul. Tak to byla docela rychlá bitva tohle. Tyba, proč do mě strkáš tou 390? Bullshit. Taký bazeranti skurvený. Aha, ty máš full HP, ty vole. Ale jsem vyškrábal. A jsem, no, to je jedno. A to bude, že jsi nahytovaný, ty vole, že to jsem ne... Och jo. Já jsem se za tebou škrábal, že jo. To je, kdybych píčo necíknul, ty vole, toho zamrdanýho Conqueror, já necíknul to M103, ty vole. Jsi mě přestříkl, jsi to jdeme už prostě. Nejde, ty čuráku, je nebudu cíknout. Na bok jsem cíknul, to je opět side. Já jsem se sem škrábal, že jo. Nahoru. Já jsem teda upřímně nečekal, že budu cinkat takovýhle sračky, jo. Měl jsem jet s tebou asi rovnou, ty vole. Já jsem je, že je podjedu a... No, cože? Rychlá bitva nějak, ty vole. No, dvakrát něco naslep, what the fuck? Já dal tu 140 naslepu. No, to je škoda, ty vole. Já se spokojím, mám nadprůměrný damage, že na E50 ten mám úplně hovno, průměr. Tak hoď něco dál. Jo, počkej, dám tam tohle. Vrátit. A víš, že jsem dlouho nehrál? Tyma. Jdeme prodělat nějaký kredity. Ty vole, bez
sartiny. No ty vole. Já jedu na střed. Ty vole. Do té uličky. Ty uličky, říkáš? Tak já pojedu, aby tě nebrali tady z té ulice. Já pojedu sám, jo? Já můžu klikat ještě, ale... Tam pojedu, jo? Takhle. Aby tě nemohli brát tam odsaď, ti to zablokuju, jo? Jo. Ty vole, bez artiny. Hej kámo, to jsi tam na mě něco... Úplně bych teď... Úplně vidím, jak vyjede ta E75, úplně takhle, víš co, tím bokem. A já řeknu, ha, vole, táhni do prdele. A dáš jí hešem do boku za 3 kila. Ne, vole, to bude za 18 stovek aspoň. Úplně nejlepší, ty, já jsem s tím hrál asi před měsíce naposled. A prostě úplně nějaký jolo, nějaký skurvený OMK, ne, ty vole, prostě STBčka, 3 včetně. Vole, součet, vole, VNK asi Bambilion 6, jo. Tam, tak ty vole, to je prohra. Rostl se ještě Rečer, takže prostě pro ně úplně něco epickýho. Aha. A náš červený buldoček ujel 200 metrů z báze, tam se zastavil. Byl AFK, ale stál za křovým, vole. A díky tomu jsme to vyhráli, protože já jsem si tam kempil na tom statku, ty vole. Yeah. A vyjelo z tebečko, a tu máš hajzle, vole. A šel do prdele za 1950. Já jsem zkusit naslepit. Hajzel, o to stačilo zlomit, ty vole. Já vím, že ty pasy mu dobře zahořily, ty vole. Je tam pade Bčko ještě. Teda 30 Bčko. 30 Bčko říkáš. Ne? Shit. Cinko mě, no a svítím. To jsme teda zjeli. Čau. Na pásek to ručko. Ty vole. A na to ručko střeje nechce moc. To, já pom. Ještě, už ho nesíhám. Oh. Možná kdyby si popojel víc. A ručko je mrtvý. No tak já to trošku potankuju teda. Vydáme se to určitě. Polex. No ať mě penetre. Čo se netrefím, no. Myslím, že tam je ta T30, ty vole. Polnos. Tyba, to bude... bude snajpři. Tyba, to jsou roly, ty krásy. To nemá chybu prostě. Ale v prdeli, já se nedokážu rozsvítit, ty vole. Jděte do prdele, ta zeď je tady vysunutá. Já se teď po druhý trefil tu zeď, vole. E5 už přebyla na hýty. Poseru. Tady nemůžu, já bych tady potřeboval někoho s armorem, kdo by to mouncoval. To bych chtěl už moc asi trefit. To už, aha, já tady mám CV výbavu, ty vole. To nějak dobře penetruje. Jo, proto jsem teďka dvignul E5 do boku. A je dobrý. Já udělám malý překvapení tý ještě z cek, okej. Je, no, tak to ti ho nechám. Takový happy birthday, vole, to chceš. A tady je třicítička. Tady byl někde napravdu tak pozdělal. Bullshit. Potoč to dělo. Ale na to prostě, vole, kolik mám HPček, jsem dal strašně málo pro damage. První ránu, že? A jo, bože. Máš malý dělo. Ne, to netrval jsem, já jsem teď studoval.
Tato. Mě ho cinkaj nebo co? Já ho zabij. Ježiši! To je laker, vole. Kámo, tak takovýho lakera už jsem dlouho neviděl. Co nepenetroval prototyp, a to bych se zasral. On kdybych dvakrát netrefil tu zeď, tak jsem měl taky 4 kost. O, co rád dělat. Půjdem trošičku do minus, no. Ty vole, jako... To je debil s tou cítkou. Bože. No tak konečně jako lepší bitva, no, protože ty kráso. Ta je 4 mi udělá radost. A co je? Já mám celovku. Škoda, no. To jsem dvakrát myslel. No to dám ještě jedno. Kolik jsem prodělal? Málo. Určitě. Jak se znám. O ty vole, jenom 50 tisíc. Mám on 25 do plusů, ty vole, to jsem tam potom přijel. A já tam mám totiž celé výbavu, no. Ale 5600 je dobrý, 5600 je dobrý. To je nádhera, že jo. A to si dám, ty vole. No. Musím ještě jedno. Musím ještě jedno. No, ještě než tomu nerfli tu rychlost a přidali tomu ten armor. Já jsem s ním právě na tomhle Runebergu taky jezdil na ten střel. A jsi prostě jel a najednou tam byl bečet a ty jsi mu byl do prdele, ty krávo. No jasně. Já furt si pamatuju, jak tam začal kličkovat v té ulici a nemohl se kam schovat. A já... A šel do kytek. To prostě svoukla rán. Chudák, ty vole, tři sedmičky, jak panzry. No, věžíš, VKBčko, no, fujky. Ještě tam nejsem, aha. Mají hodně tvrdý setup. A mají wafly. To sice jo, ale... Tak co mají, kolik na nás kouká lidí? A tam bylo nejvíc 7. Čtyři. Já psal Martimu, ať nám to hostne do piči. Ne, tak mohl jsem nasadit i Tondovi třeba, nebo toho, že jo, ale... Proč by se to dělal, když tady děláme nějaký takové kotiny? Přesně. Vafle! Shit. Já svítím, ne? Co? To si děláš piču, ty vole! Za 9 kill do Vafle, jo! Lo, ty vole, co jsem trefil do píči. To všechno svítilo mi všechno ve městě, ty vole. Tak pojďte, ne, někdo se mnou. Nebojí se toho. Pojď. Shit. Svítím, jo, takže něco tamhle, jasně 49. Tak buď to tady brutálně chcípnu, tam si jeden zásobník. Ty vole, co to je? Ale proč nejedou zou levou, ty vole, to nepochopím. Jo, je tady. Yes! Heizman. Shit. Na středu byla prý 50. Ty vole, ani jednou jsem ho netrefil, jo. Ty vole, mám tam fakt. No, už je zajetej. Ty vole, tak to jsem tak blbě předsadil, já si přebuju do půl. To jsem idiot, nejvíc. 92, dobrý. Oh shit. To je něco strašně znásilnilo. Tam je to prase a čumí tady.
teda prase. A mám někdo tu 49. Ty vole, jako kudy mě, jako fakt pod tím. Smotuj, vole. To z toho HP. Tak. Ale jak jde. A aspoň kill, ty vole. Víš, že jsem to tady takhle zesral brutálně. Ale fakt mě jako střelil pod tím, jo. To je dobrý. Aspoň, že tak. Co tady ještě mají? O, maximálně za 5 a 50. Ne, to je 132 před tady. Když jsme to... O, ty vole, epajska plná. Posral jsem. O, to už nejde. Jak jel chudák, ty vole. A prostě tady stojí taková tlustá píča, ty vole. Nechal jsem se tak nahitovat, ty vole. No já jsem si teď zahrál docela. Škoda se tam jednou cink tu wafli, ty vole. High caliber, jak nečekaně, vole. Jo. Hej, prostě tohleto je taková úplně brutální kokotina. Kdybych to jak pan zraje stopere teda do boku, jak jsem měl prostě sedmičku. Ty krávo. Tak to je nechutný jako. Ach, ty vole, to byla pecka bitva. Za kolik to bylo venka, ty vole. Bylo úplně za hovno. O, ty vole, 4700 V8, ty vole, za skoro 7000 damage. Ach jo. Tak hele, Majku, já bych to viděl tak. No, jo, jo. Ještě jednu, dvě bitvy maximálně, protože já budu ještě muset uklidit taky blbosti. Jo, jo. Ale bylo to, tady ta bitva mě trošičku nabudila, abych hrál díl, ale nemůžu. Hmg camping scout. Dobrý nick. Zajímavý reroll, ty vole, že jede na 57 heavy, no. Kam frčíme? Jedna artina, abych zkusil tu levou, no. Já si taky říkám právě, koukám na tu artinu. Má jako hodně medek, to je to má Gitlerka. Ale mě taky, takže teoreticky, když tam toho pojede víc, tak... Ach jo. Proč nemáš kránu? Můžeš mi to vysvětlit? Protože nechci. Ty nevíš, o čem mluvím. Vím, o kamu, že jo. To je nejlepší, ty vole, když jsem slyšel prej pizza kamo, sloní kamo, já vůbec nevím, o čem se tam ty lidi baví, ty vole. Ty německý kamo, v kamufláži, ty jo. A tam vozím proužky, že jo, originál německý kamo. Mně se to líbí víc, no. Já nevím, já všude dávám krajnovou kurku, když to jde. Shit. Ty 61 si koli dvě voárty. Shit. Artika vytřelila. Co to bylo? Ting, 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 ty vole? Ting, no, loterie kurva ne, ty vole, vyhrál jsem. Domčí žvíkaček. To mě dám... Ten se těch absolutně neví, co se stalo, ty kurva. Čumí jak rejče. Jak mi dám dělat? Ty vole, proč tam nedám dělo? Jedu, a jdu s tím typanem. Já tam chci najet. Jdu. Epiča. Ty vole, nikam nedám dělo, chápeš to?
Protože jsem tady, že jo? Já vím, no, ale proto dva tam nebejt nemůžem, že jo? Tak tě na to vystřelo, mám dva detra. O, oh, on tu je. Ty vole. Ale by tady ještě to bylo. No židí to, ty vole. Ty vole kam? On mě jeho, já jeho ne jo. Ale 50 můžu mluvit, vole, docela. Cože? Ale 50 není, že? To na straně, že teď už mám tak málo HPček. Vole, to se rany alien, co tam dělám. To byla jenom otázka času, přesně, když to 40. Nevím, tady zkusím jít do boku. Shit. Neprobil! Já ho cinklu a on mě bere. Proč? O, netrefil jsem. Ale tady jsem od té Artemy, to je druhý. No to mohlo trefit toho centiáka, upřímně řeči. Artem, shit. Já jsem se vrátil na bázi. Jo, jo. Shit. Myslíte to levé, kurva. Mě ještě spotnul, jo. No to levé tam zaslo, že jo. Ty vole, ale já svítím, jo. Já taky svítím, jo. Levé, vole, OP. Shit. Jako on mě spotne, jo, s tím levé, jo. To je dobrý frajer. To máš 400 metrů dlouhé. Já už seru, ty vole. No nic, ty vole, no, já jsem tam bojoval s depresí. Jsem se nechtěl sedat k tobě. Aby jsme tam se tam... můžeš právě. A já tam můžeš jít dál ode mě, že jo, to je v pohodě právě. Já 136 zápeček, abych si potřeboval dát ještě dvě rány, ty vole. Já myslím, že dáme to stebečko tady. Shit. Steba. Stebák mě cinknul. A čiška je tam. A jo, říkám, že tady je. Čiška, já se tady podívám na to FVčko teda. Tak pro mě nejde nič, už bys poměl. To je vtěřině přátelská vozidla, ale prostě. Oh shit. Dobrý. Ten umřel. Tady je 75 plná. To si děláš prdel. STBčko mě prostě trefí na ten komandr, ty vole. Jede na mě E4. Ty mám tady dva fullový tanky. To si děláš prdel. Bollocks. Ale spíš mi se jde teda ta E75 fullová. Ale on se tam bojí asi. A to se si měl vysrát, to jsem teď to si zkus. STBáka máš dvě rány. Jo? Jo. Shit. Zase se mi zvedne dělo. Tady není. Tady je stejně mrtvá už. Tady doleva je. Vem je zazad, dozad, ne? Vypadá ale už je jedno. On snad bude chtít vyjet potom ty panovi. Bullshit. Něco jsem nastřílil, no, žádný nebyl. Ne. Ne. Určitě. Dezimator, kam jedeš? Dobře si ho tam chytli ty alieni. Oni nabíjej, lol. Tak, nabíjej. Lomocí. No. No, nic moc teda.
Kolik jsi nahodil? Asi 2,8. Aha, to asi na teda tomu něco líp. Ale dokončil jsem něco, jo. Jo, odměna nějakou jsem myslím. Tak, poslední bitva. Majku, co chceš dát? Dáme si poslední bitvičku. Dvě, čumě... A jo, a jo. Jsi za dneska, jo? Nebylo to špatné. Já nevím, ty jo. Ježiši. Aha, luf, ty vole. Kolik máme artin, jo jo. Tak ti nevím, jestli teda jako rovnou na ty IS-7 si nechci nabít vitamíny. Pastřím za těma tečka. Předvidím to. Si pamatuju, jak jsem jednou právě s Ekylem, jsem si myslel, že mám nabitý hity, ne? A jen tak Jolo se střílel APčka, ty vole, a jeho každou radou probil tím APčka, že jsem to, mě se počil s Ekylem, ty vole. A prostě Ferrari si jsem vůbec věděl, co se mi tam prostě prej. Vy napsal WTF Gold Noob, já jsem napsal WTF Gold AP. No Japan. No Japan. On napsal WTF. To je Japonci mají, že jo, APčka, kdo víc z většiny. To. Jinak samozřejmě mají to i Rusáci a KV2, SUS, to je Y. No to jo. Ale jako že jo, Japonci to mají na normální tance. A ten třeba co za kamo? Já nevím, jak se to jmenuje jménama. Ne, myslím, ale já vím, že to tohleto pouští kamo prostě používá na všech tancích, že je nejhezčí z toho. A jestli taky tam máš nějaký pojmenování. No já vím, že tam nějaký je, ale já to neznám. No, ale ani, já nevím ani, jak se jmenuje to, že jo. To proužkovaný, že jo. To ne, já jenom myslím, právě taky nemáš nějaký slangový pojmenování. Tak vůbec. Tohle to není, to nic mě nenapadá. Tak se docela jeho přestřelovat s těma jesličkama. A neříkej, že vyjede celá, ty vole. Opletní kolečky, říkaj mě spod. Já nesvítím. Taky no. Stejně číháme oba dva, ty vole. Pouc. Neprběl. Hej, nabijeme hečka. Nabij hečko. Nabij hečko. Vy kámo, ten se posere, vole. Ono probil, jo. Já mám ještě 6. Polx. Vytahuji. Dej mu depra. Yes! Zas mu depra? Já jsem si tam to ječko ještě nechal do prdele. Cože? Jako really, jo. Jo, 450 to je ještě. A tu je sedmičko na to, ty bych to mohl. Já tam asi k ní až pojedu, ty vole, nebo nevím. Tak jo. Asi jo, jedu. Jedna. Jedna doprava. Ne, smíš mě trafit. Dve, trafil mě, ty vole. Kouká, jo. O, nechal jsem se zbytečně nakouřit, ale... Ale proč si tam dávám APčko, když si Hčko, ty vole? Či pak si tam dám APčko, ty vole? Pohotělo do sraček. Ale tu máš 62, mám stranu.
jako jsme dá pásy, jo, to si děláš prděl. Mám zase nějaký logi, ty vole. Já tady potřebuji help, a je to v prděli. Kam mě pr... To si děláš prdel! To je dobrý frajer, hele. Je na mě veka. Já mám, proč mám 62 Ačko na prdeli? No dobrý, tak ti děkuju, ty vole. Těm kokotům dáme. Co jsi dělal? Lol. A mám lagy jako prase, vole. Jsem prostě minul. No zase jsem tu bitvu jako moc troll, teda no. Moc jolo. Ty vole, ale jak tam mohl projet, mi řekni, ty vole. Tak já tady byl sám, že? Ježiši. Pomovaný čupky, vole. No, určitě. Nic jiného než, vole, arty, nemi tady nedali damage. Nebo na hovno, vole. To byl shit, vole, jsme se na tu jesetničku měli vyjet oba, nebo tady oba dva zničit tady ty. Já bych se právě šili za mnou, že jak jsem říkal, jedu rovně, že jedu za ní. Já jsem držel, abych ti držel prdel, že jo, protože ty by nás neto, neubránili, že jo. A to byla sračka bitva. A je prostě zasraný haluf, no. Haluf je pro Ekilo na hovno mapa, z týhle tý strany. Jo, jak si by. Dám ještě, ne, dám ještě klikačku jednu a vypnu to na závěr, teda tady hromadu šrotí, ty vole. Kolik tady vůbec mám vlastně? 91% teda na to, takže jako jenom. Humus. Špatný e-kilo, špatný. Ale jo. No to jsem teda zvědavý. Tady možná nabiju, ty vole, ten nějak pat... No to si děláš prdel. Hej, jako tohle to je úplně nejvíc vysněný sen 183. Ne, nejvíc vysněný sen, ti potom pošlu odkaz. Hej kámo, ale chápeš to? Já tomu nerozumím do piči. Prostě vole, hej, takhle na férovku. To bych se zesral, vole. Nebo smyčky, blbá mapa, ale ne. A arty ne. Teď to na straně se slunce a trojku. Co půjde něco na střed, ty? Focus fire. Ty vole, ale ty tady se Apex se mi nechali, to je dobrý. Ne, tak 54 to asi jde. A škoda, že nechci ten bol. To je v piči, jo, už nám to nemá kdo spotovat. Hele, 44 kam vidíš. Já to vidím, jo. To je shit, ty vole, v piči. To nebudu střílet rozhodně jako. To seru, vole. To zabiju, vole, ta wafla. Ty vole, jak ta jsou bokem? Oh.
Říká úplně nejvíc tu 54, kdyby se zastavila těch kolejích. To je bitva. Ty vole, henču, trošku. On zhasne. Já kova. Tyhle spodněte toho pr... toho kokota, no. To jsem mu tady. No, 453 není úplně špatný. No. Tak teď jsem zvedavý, vole, no. Ho nabitý APčko. Tak jsem zvedavý, že se zdravím, vole. Ježiš, to je 54 model, vole. Jako by byl jako strašně rád, vole, kdyby ty ta... No výborně, vole. Pojď. Teď. Je, on jede zase dopředu. Ach ty jo, ty vole, Centurion na druhé straně. Mně se prostě strašně líbí, ty vole, že jen ten akpan zřeště nesvítí. My otlusťoch tady, tak pojď APčko. Máš tam APčko? Mám to dáme za APčko, nás asi tam dobře dá. Můžeš vidět, jak to, že zhasne, no proto. Pojde mu repr. Letí. Oh, ty vole, kam? Já svítím. Já mu dal Petra. Tak je teda jak pan drmo vidět, ty vole. Aha, on je větě na horizontu. Tak to je masakr, no. Já ho cinknu APčkem, ty vole, do pásu. To bych se posral. Tak to je brutální, no. To škoda, že jsem ho toho, no. To je zrovna tak nějak, to je, no. To bych ho možná nějak doklep, šikovně, no, ale ty vole. To byl bullshit bitva úplně strašně moc. Tak jo, teď se páďu. Ty vole, OP. Škoda, voli jsem nepenetroval tě APčkem. Tam je 631. To je zasad kemper. Och jo, no. Mal 700 demi, se zvedavě, kolik se nastřelil slepo. O, nic moc teda jako. A na to, že prostě ta posádka je zabili šprděl, tak 13, 12. To je staré, že jsem cinknul, ale toho reagra, ty vole. O, no, to se dá, jo. Ale bylo to dobrý, viděl jsem 70 kreditů a to se cení. No dobrý, tak jo, takže já si já myslím, děku, že... Já ti děkuju za bitvy. No já dík. Že jsi udělal čas, že jsme trochu zase po dlouhý době potrolili něco. O, teď jasně. Bude to OP. Tak jo, hele, Majku, já se s tebou loučím a zase budem někdy polákovat do těm, čus. Jasný, čau. Buddy disconnected from your channel. No a já se loučím teda s váma a vypadá to, že tady to dám na YouTube. Tak zatím čus.